střídajícím hráčem bude Angelo Preciado, protože možná i od dnešního zápasu je zatím pro Preciada příliš. Budeme sledovat v dalších minutách, třeba hned teď, slávisté s další návštěvou. Preciado šel do rizika! Dopadá to pro něj aktuálně neslavně. Hlavní rozhodčí ukazuje na penaltu po skoku Angela Preciada. Samozřejmě celá situace se bude zkoumat na videu. Ten první verdikt Ladislava Sixa je nebyl okamžitý, ale byl rezolutní. No, základní chyba je, že jdete do toho rizika, že jdete na zem, to zkrátka sebou nese riziko. Jurečka už je připraven. V sezóně Slavia 5 penalt, 2 nedala. Všechno je potvrzeno. Václav Jurečka může napodobit našeho experta Pavla Horváta. Nebo Škodu, nebo Součka. Ti proměnili od 93. penaltu v derby. Ale Jurečka nedal penaltu v Jablonci. Václav Jurečka, proti němu Pítr Vindál. Jurečka dá Slavia pod tribunou Severu, který hrát kolem zápasu. Vede 1-0. Na ty dva předchozí a také navazuje na... Chytil se mu, postavil do cesty a teď to naštvání Lindala naprosto chápu, tohle golmani vůbec nemají rádi. No, ale ty osobní půtky jsou velmi nepříjemné. Souboj kapitánů, který ti bořil, tohle je věc, kterou prostě na fotbale vidět nechceme. Bořil dohrál podle mě. Protože pokud budete dávat Bořil Krejčí po žluté kartě, což musíte, to zkrátka nejde, tak je tam chvat navíc. Nevím, Radku. Souhlas. Jsme vidět nechtěli, měl si pravdu. Třeba půjdou oba, ale Bořil musí jít. Oba kapitáni dohráli, pro Ladislava Krejčího je to druhá červená karta v probíhající sezóně. Nová výborná přihrávka, kterou překonal dvě řady, ale k Peškovi se příkladně slávisté dokázali vrátit. Tam podezřele zasáhl Igo Chokbu. Spartané jako jeden muž vyletěli směrem ke čtvrtému rozhodčímu, ale v Reálu má obrovskou šanci. Vojmír chytil! Což ještě nebudeme potvrzovat. Chytil zatím Slavii na nečisto. Proč nedělám rozhodčí? Protože ta ruka byla minimálně podezřelá. Vrátíme se k tomu, budeme se na to dívat. Ona nebyla, ale... pozor, Radku, ona nebyla v přirozené pozici. Nebyla prostě. Tohle prodloužení těla, tohle nebylo z blízkosti. Kdybych měl říci... Slavil gól na 2-0. A teď mu... Nevýhoda VARu je ta, že Eden už oslavil gól na 2-0. A teď může být všechno jinak. Penalta. Tohle je penalta. Eden nepokopil dobách. Strašně důležitý moment. Hadaslír proměňuje z
Sparta vyrovnává na 1-1 ve té první minutě a tohle drama se dopisuje až do konce. Jeden stichl logické reakci na to, co se na trávníku stalo. Lukáš Haraslín dostane žlutou kartu, ale to je věc, která je to poslední, co by teď momentálně Lukáš Haraslín řešil. Suverénně proměněný. Vemte si, že na vás kouká 20 000 lidí. V téhle sezóně zdá se, ani Sparta, ani Slávie nebudou klopítat tak jako v minulém ročníku. Tohle byl ohromně důležitý moment, nejen pro dnešní zápas, ale pro rozložení hlavy sil do dalšího průběhu a Haraslín s tím naložil fantasticky, ale ještě se nehraje. Je nebojováno. Derby plné agresivity, intenzity, chlapských soubojů i spousty věcí, které šly přes čáru. Byla to zkrátka velká fotbalová válka.